Model Steel Sensor začal netradičně a to byla pevná verze tohohle nože. Vypadal prakticky stejně, myslím, že byl trošku větší. Já ani nevím, jestli jsme ho měli v nabídce. Možná, že ho máme doteď. Ale byl údajně natolik populární, že si lidi vyžádali zavírací verzi tohohle nože. A tak vznikla zavírací verze a to je tenhle nůž. Krabička Steelville, tradiční, ono mě nic není, takže já to ani, tam jsou myslím nějaký letáčky jenom, ani samolepky momentálně myslím nedávají. On tam je velký výprodej, ne, tam je jenom letáček. To nemělo cenu ani otvírat. Přesto je tenhle ten hezký přebal, aby to k ničemu vypadalo. Ocel D2, ten typický šermířský úchop, tyhle dva obloučky, ty prohlubně dokonce, je to tady ještě zdrsněný zoubkováním i na liner locku, tak aby se dobře používal při bodání, při výpadech špičkou vpřed. OTF výpad. OTS zavírákem. Flipper. Střenky jsou černý nylon vystužený skelnými vlákny. Takže to je nějaký grn nebo frn, to tady nespecifikujou. A rozbíječ oken je taky z nějakého frn. Ten hrot tady. Tak to nevím, jestli to bude rozbíjet zrovna okna. Ale hrot tady je, dá se použít jako úderový hrot v zavřeném stavu. Prakticky v otevřeném, pokud potřebujete praštit do něčeho rukojetí. Zajímavý takový obtloustlej perzian. Ačkoliv to esíčko tady je hodně unavený a narovnaný, natažený. Každopádně pěkný zavírák s krásným chodem, kvalitní čepelí a zajímavým úchopem. Specifický bojový formy by ho mohli používat, pokud jsou někde v nějaké bojové škole výpady, kde je potřeba šermířský úchop, tak tenhle už se nabízí.